Na staré kamarádi, vítám vás v Last Epoch s naší Legolandou, Lučišnicí, Marksmenkou a vítám vás tady u osmý kapitoly. Minule to šlo už si myslím poměrně snadno, poměrně dobře a to díky teda kombinaci těch skillů a docela slušných předmětů. Začal jsem teda levelit i další Weaver's Will, tady bodky, který pro tenhle ten charakter nejsou až tak dobrý, nicméně to narolovalo vlastně Exalt, tier 7, nejvyšší tier, který je 61 až 75%, takže ještě v té vyšší, řekněme, rovině, což vůbec není špatný. Health regenerace taky není úplně k zahození. Takže tyhle ty boty budou minimálně pro charakter nějaký nablízko velmi, velmi, velmi dobrý, protože required level je 16, můžete to použít relativně brzo. A myslím si, že super botky. A jinak ten gear je takovej dost, bych řekl, základní. Jenom jsem se zaměřil teda na ten physical damage, případně bow damage, protože bow damage je mnohem důležitější. Zase jo, je tam to, co už jsem zmiňoval, vlastně lokální versus globální afixy, respektive bonusy. A zrovna jako bow damage je lokální, což je super k tomu, že když pak naberete ty globální bonusy, jako je increased physical damage, crit chance a tak podobně, tak to všechno vlastně navyšujete. Takže uvidíme, doufám, že najdu nějaký amulet. Udělal jsem si dokonce i nějaký testovací charakter, chci vyzkoušet to skipování kampaně, zkusit nějaký další věci. Takže v tomhle ohledu se nedivte, když se tady budou nějaký věci měnit. Našel jsem třeba tady štít, ale nenašel jsem zatím nic zásadního, co by vysloveně změnilo to, co tady na obrazovce vidíme, takže uvidíme, co dál. Tak, tady mám teda ještě jeden bow, ale ten mi nepřipadá zdaleka tak dobrý. Je tam navíc bleed, který já nepoužívám. Takže nevím, jestli je to úplně vhodný levelovací item. Minimálně pro tenhle ten charakter to asi není úplně ideální levelovací item. Tady jenom přemýšlím, to je milý, co? Tak to mi je asi k ničemu. 38 bow damage není úplně špatný, ale je to otázka, až se vezmete 2200 flary, když to vyměním, 2100, jo, je to víceméně na stejno s tím, že tenhle ten bow já můžu ještě někam dál posunout, a změnit tam třeba ty afixy, dodělat tam ještě něco, kdežto tahle ta bow, ta speed je jakože OK-ish, ale když už, tak by tam člověk chtěl spíš ten crit, když ho stavíte, a vzhledem k tomu, že to je fakt jako chance to bleed a já bleed nepoužívám, tak si nejsem 100% jistý, že by to byla vhodná volba pro mě. Tak nicméně, abychom se vrátili teda zpátky do akce, tak vůbec netuším, kde jsem tady skončil, teda se přiznám. Skončil jsem Helborea a jo, ukončit vlastně tenhle ten akt. Ukončit ten akt a jít do posledního, takže to by nemělo být až tak zásadní. Samozřejmě problém je v tom, že teďka půjdeme, že jo, na toho, jak se jmenuje, na Lagona. Lagon asi bude docela obtížný. Tam zas na druhou stranu můžu využít toho pohybu. Takže to není tak hrozný, to Hail of Arrows tam teoreticky asi taky proti němu pomůže. Protože já můžu hodit Hail of Arrows na tu chapadlo jedno jeho a můžu se tam tak jako pohybovat, takže s tím Lagonem by to nemuselo být až tak hrozný, ale samozřejmě problém maličko bude to přežití, že jo. Fyzickou rezistenci nějakou mám, ale nemám asi dost armoru na to, abych vytankoval nějaký jeho jako velký rány, takže tam s tím Lagonem to bude hodně o té mechanické zručnosti, jestli se mi to podaří uklikat. Jinak se pravděpodobně budu muset nějakým způsobem protrápit. Tak, docela vtipný, že jsem získal hnedka takhle z kraje teda level, to je docela vtipný. Tak a jdeme dál Marksmana, co já jsem tady dával? Crit chance per stack. Asi měl dávat. Pak budu dávat tohle. Mana gain, jo, to, takže tohle a pak až tady na konci multishot.
Takže to ještě chviličku potrvá, než se tam dostaneme. Jinak to Halo Pharaohs, jo, vidíte, že jako můžu ho hodit takhle někam na začátku boje, když vím, že se to bude, když se to bude jako nějak vlíct trošičku, tak je to pro mě, tak je to pro mě docela, okay, docela dobrý jako prostředek. Ale zase je to, je to víceméně jenom, jenom situační, jo, že můžu hodit třeba tohle. Vidíte, v tuhle chvíli to nemá zas až tak zásadní damage na to, abych to používal skutečně nějak pravidelně, i vzhledem k tomu, kolik to stojí many. Tu manu já jsem naštěstí trošičku vyřešil tím, že jsem si prostě na předmětech psal na férovku manu. Krásně to jeden z vás diváků popsal do komentáře, že vlastně s těmahle těma buildama je takovej vhodný postup vlastně dostavit aspoň nějakou manu, ale pak se soustředit spíš na tu manu, manu regeneraci. Jo, že vy vlastně jako nepotřebujete tu manu nějak víc hrotit, takže se vlastně víc vyplatí jenom nasbírat trochu many a pak když už něco tam jako chybí, tak je právě ta regenerace. A to je právě to, o čem jsem vlastně v souvislosti s tímhletím buildem mluvil, že pro mě asi bude výhodnější skutečně se soustředit jenom na to základní množství many, tak abych byl komfortní v tom, jaký můžu kástit kouzla, jak často, a potom pro mě bude důležitější spíš ta regenerace než samotná mana. Že víc to nevyužiju. Takže správný odhad a děkuju za to, že jste mi to potvrdili. A co se tam namixovalo? A jedna vitalita navíc. Tak to je možná trochu škoda, kdyby tam byla increased health regeneration navíc, tak by to bylo asi zajímavější. Ale to se hold nedá nic dělat, dáme to potom do bedny jako levelovací item pro další postavy. Nicméně si myslím, že jsou to dobrý boty, ale samozřejmě ty, který jsem si teďka nasadil, tak jsou pro mě, pro tenhle ten build určitě lepší. Tak já se jenom podívám, jak jsem na tom s těma rezistencema, teďka nevím, jestli ten physical mám kepnutej nebo ne. Protože s těma botama, co jsem teďka měl, tak jsem kepnuto měl, ale bez nich nejsem 100% jistý. Nemám kepnutý physical resisty, jinak void, necro je v pohodě, poison taky, takže tahle ta v úvozovkách svatá trojice je vyřešená. A maličko jenom protlačit ty elementální resisty a budu vlastně v pohodě do konce hry, do endgameu, takže nemusím tolik řešit. Tak tady je dokonce poznat i ten movement speed, že chodím mnohem rychleji než ostatní hráči. To je docela vtipný. Ale samozřejmě pochopitelný vůči vzhledem k tomu, jaký boty mám, že jo, na sobě. No, u mě je právě důležitý, že ta rychlost pohybu se u mě rovná damage, jo, takže právě proto jsou pro mě tyhle ty boty mnohem lepší, protože přidávají spoustu movement speedu a lepší boty se budou blbě hledat. Myslím si, že tyhle ty boty jsou fakt jako tak dobrý, natolik dobrý, že budu asi těžko schánět teďko lepší. Myslím si, že ten build teďka, jak funguje na takovýhle úrovni, tak by si člověk mohl, pokud byste měli maličko nižší level, nechci říkat úplně nízký level, to je jako blbý slovo, ale maličko nižší level, kdybyste měli třeba kolem 35, 40, tak si myslím, že s touhletou kombinací skillů a předmětů byste si úplně v pohodě mohli dovolit ten zmiňovaný kampaň skip. Ale jak říkám, jo, je to o přípravě nějakých aspoň základních předmětů a o, řekněme, i nějaký manuální zručnosti, jestli jste schopný potom ty dungeony jako uklikat. No. Já to zkusím, udělal jsem si, protože jsem tam našel, že unikát na javeliny, tak si zkusím udělat paladina na javeliny, právě na házení, a zkusím si jen tak pro sebe projít tu kampaň, respektive skipnout tu kampaň, jak to vlastně funguje. Přemýšlím, jestli bych na tom udělal nějaký video, ve kterém bych to ukázal. Zatím, co jsem tak zběžně koukal, když dáte do Google Last Epoch Campaign Skip, tak vám to jako nic moc zásadního nenajde teda, aspoň
kvalitativně, co jsem tam tak viděl ty videa, tak to nevypadalo nic moc, teda nějak mě to nelákalo na ně vůbec ani jako klikat, takže se přiznám, že nevím, jestli je tam nějaký dobrý video, který by to ukázalo opravdu tak, jak, co máte jako dělat, kdy, kde. Zkrátka to, co všechno musíte splnit na to, abyste vlastně prošli rychleji tu kampaň, ale zároveň abyste nazbírali všechny ty skilly a ty idol sloty, které potřebujete. No, takže to jsem tam jako asi úplně neviděl. Možná kdybych se na ty videa nějak víc podíval, tak tam něco takového najdu, ale zase jako nechci se v tom nějak úplně přehrabovat, místo toho to prostě vyzkouším radši pro sebe. Jestli to funguje a jak, než abych jako sáhodlouze jako luštil nějaký videa nebo nějaký návody. Uvidím, jestli existuje, já předpokládám, že na Redditu možná bude něco, nějaký vlákno, že jo, fórum, ve kterém bude nějaký hrubý seznam věcí, které musíte splnit, jo, nějaký jako pořadí věcí, které musíte splnit. To by mi asi bohatě stačilo, protože já potřebuju jenom vědět, ze který kam lokace jako mám jít, abych pak jako věděl, co mám dělat dál. No, nepotřebuju nutně úplně jako každou drobnou věc vysvětlit, to úplně ne, ale potřebuju mít nějaký hrubý přehled, potřebuju to zkrátka jakoby vidět, co mám přesně dělat, protože když o tom někde napíšete v komentářích, nebo to jenom někde tak jako popíšete zhruba, tak mě osobně to nic moc jako neřekne. Já jsem typ člověka, že věci potřebuju spíš vidět naživo, než jenom když o tom někdo mluví nebo píše. Jo, takže pro mě právě maličko je to jako lepší potom mechanicky jako vidět to někde černý na bílém, nebo vidět někde nějaký jako postup vysloveně, jak to jako funguje, jo, protože si to potom i líp zapamatuju. Takže přemýšlím, no, jestli na to potom právě nenatočit nějaký video, jako jak ten průchod vypadal, respektive jaký ty zkratky jsou, jak jsou třeba těžký. Increased area of Mirage attacks with Lethal Mirage. 33% increased bow critical strike chance. To je docela dobrý. To zní docela zajímavě. Tady byla ještě jedna drná, si pamatuju. A jak vidíte, že ten damage je velmi dobrý, takže kdybych tak tyhle ty předměty měl nějakým způsobem předpřipravený, nebo se k ním dostal třeba na té 40. úrovni, tak právě myslím si, že ten skip té kampaně by byl poměrně jednoduchý. Jo, ale ono záleží taky na tom, jaký je tam level těch monster, že jo. Ono, ten Lightless Arbor, co jsme koukali a co jsem zkoušel, že jo, tak ten první týr má level 20. Takže tam teoreticky vám stačí být kolem té 20 úplně v pohodě a dobrý je, že do té doby vy stejně procházíte nějak tu kampaň, že jo. Tam není jak uhnout, to je až teprve tam první místo, kde se to dá přeskočit, ale já nevím jaký je level potom těch dalších lokací, jo, kam vlastně vlezete. Takže to já právě potom musím zkusit s těma testovacíma postavama, když tak, nebo postavou, tím přemýšlím jenom o jedný, teda o tom paladinovi. Takže jen tak jako vyzkouším a právě v závislosti na tom, do jaký lokace potom vlezete, respektive na jakém levelu ta lokace je, tak potom asi záleží, bo výsledkem je to, jak rychle pak dokážete třeba skipnout tu další část. Nepamatuju si teďka kudy kam se tam jako leze a kudy přesně si to pak jako můžete v úzovkách zkrátit. Se přiznám, že vůbec nemám ponětí teda. Ale musí to nějaký potom. Jo, vím, že tam je minimálně ještě jedna lokace, vím, že tam jako je, že jeden ten dungeon,
Plus je tam takový ten dungeon za tím riftem, kde vy dostanete ve městě, že jo, úkol tam něco zabít, ale přesně si nepamatuju, jak je to tam, jak vám je to tam zadaný, to si přesně teďka nepamatuju, takže se omlouvám, že nemám úplně konkrétní přesné informace pro vás. Tak jasně, tady už jsme vlastně byli v jiný éře. No, právě tam není důležitý, pro mě není důležitý jenom jako skipnout tu kampaň. Pro mě je právě důležitý získat během toho skipnutí všechny potřebné pasivní skill pointy a idol sloty, který chcete a který potřebujete. Abyste se pak jakoby nemuseli nikam vracet. No, protože mi připadá, nebo ne divný, ale pro mě osobně je trošičku škoda, když byste přeskočili vlastně celou tu kampaň. Což vy teoreticky jako můžete, jo. To je úplně jako druhý typ skipu, o kterém jsem ještě vůbec nemluvil. Ale jako připadá mi vlastně jako hrozná škoda, když byste skipli tu kampaň a pak se do ní museli nějakým způsobem mechanicky jako vtěsnat zpátky, tak abyste získali to, co vám ještě chybí. Jo, takže to bych rád nějakým způsobem zohlednil. A ten druhý vlastně typ skipu, o kterém jsem vůbec nemluvil, tak jsou ty monolity. Vy můžete totiž vlíst do monolitů ve chvíli, kdy se poprvé objevíte v End of Time, když si vybíráte mastery. Jo, to asi je na nějaký tý, nevím, 18. úroveň jsem byl, 20, něco kolem toho. A takže tam vlastně vy čistě jako teoreticky můžete udělat to, že místo toho, abyste šli potom v té kampani dál, tak si prostě vyberete specializaci a jdete rovnou do monolitu. Což teda zní dost šíleně, ale je to tak. Tak a já mám poslední slot. Multishot tam je, Dark Quiver tam je, takže mi nezbývá nic jiného než to Hail of Arrows. Protože co jinýho, že jo? Shift mám, nic dalšího podpůrného nemám a ani jsem neviděl, že by tady bylo něco vysloveně utility v uvozovkách, takže já chci to Hail of Arrows a chci to Hail of Arrows postavit na jakoby opravdu ultimátku. A aby to mělo prostě co největší damage i za cenu toho, že to bude stát hodně many. Bow damage versus stun. Hail of Arrows deal more bow damage to stunned enemies. Tady takže jasný je, že vezmete tady damage. Mana cost less duration. Že je to jako levnější, ale netrvá to tak dlouho. To je blbý trošičku. Hail of Arrows now falling forward, advancing rectangle area rather than circle. Úplně ne. Tady je bleed, to úplně nechceme. Tady je cold damage, to taky úplně nechci. Já chci čistě fyzický. Hail of Arrows deal more bow damage over duration scaling up to maximum. This does not affect damaging ailments. Tohle by teoreticky šlo, protože když to budu používat hlavně proti bossům, tak by tohle nebylo úplně špatný. Tady je channeling potom dokonce. To nevím, to mi připadá dost divný teda. Dusk Shroud, increased area, takže určitě i tohle. Hail of Arrows also shoots a barrage of arrows on use dealing bow damage, but costs more mana. This does not scale with damage over time. Crit. Immobilizes enemies for a short duration, rare enemies and bosses are slowed instead. Frailty. Armor shred, critical wool. Hail of Arrows leeches a portion of the bow damage it does as health. Zajímavý. Radius, počkat, tady je. Hail of Arrows deal damage but in smaller area. A tady je větší area, takže tohle to se dá vykrátit. Minus 30.
Tady máte per point 25, takže úplně jednoduše tohleto pokrajete. Tady je teda Ignite, to úplně nechci. Takže jako je jasný, že tady tudy někde, tady tu někde k tomu damage a možná tohleto teda no. To duration taky nebude úplně špatný, takže já dám hlavně damage. A teď teda jeden level sem a tady můžu klidně jeden do tohohle, aby to mělo co největší damage. 1861. Ale tím, že to budu používat skutečně na ty bossy hlavně, nebo na ty, jo, třeba tady, že jo, takový ty míň mobilní nepřátelé, tak mi to bude právě stačit použít v tom boji jenom jednou, většinou. Ten pohyb je hodně znát teda, no. Ten pohyb těch jako situací, pohyb ty situace docela řeší. Jsem nemusel vůbec chodit tam, ale tak whatever. No, je člověk může prostě nahodit a vidíte, že jako nějaký damage mu to prostě dá, no. Není to zatím bukví jaký zázrak, ale nějaký damage. Nějaký damage mu to rozdá, takže já jako jsem celkem spokojený. Jo, navíc ještě takhle, když jste někde přišpendlený do nějakého malého prostoru, tak je pro vás vlastně docela výhodný tamto Halo Pharaohs klidně hodit. Protože víte, že ten nepřítel vám odtamtud nezdrhne. Mám jenom otázka jediná, to je samozřejmě ta mana, že jestli se to vyplatí vzhledem k té ceně. Že v tuhle chvíli vlastně můj normální basic attack má mnohem větší damage než v úvozovkách ultimátka, takže pro mě nemá moc velký význam utrácet tu manu za Hail of Arrows, když to dá potom vlastně jako miniaturní porci toho, co teoreticky bych za tu manu mohl dát jinýma skillama. Ale to jenom v tuhle tu chvíli, já tím, že na tuto specializaci už mám, tak se to bude pomaličku ale jistě nějakým způsobem dorovnávat, takže to se uvidí časem. Jo, to jenom byla taková investice do budoucna a uvidíme vlastně, jestli to byla správná investice. Vlastně pro mě osobně byla víceméně jediná, takže jsem si jako nemohl ani moc vybírat. Tak. Mohu dát, přemýšlím, tady a teďka spíš sem. Tohle to je teďka vykrácený, takže to je v pohodě. A pak teda dá tu porci toho bow damage vlastně tam přidat. Tak, tady taková ochutnávka od Lagona, krabí tyčinky. A jedeme tam, no. Jsem na to teda zvědavej. Cesta k Lagonově by neměla být tak hrozná, tak těžká. A potom ten Lagon samotnej, no, to zas bude. To zas bude asi něco. Ale řekl bych, že tenhle ten charakter je z těch všech tří zatím nejsilnější. Možná nemá takovej damage jako ten Sorcerer, to asi ne. Ale ten pohyb, že jo, a ta utility tohohle toho buildu, tak je mnohem lepší než toho Sorcerera. Jo, že těch možností damage má člověk víc. Možnost jako napozicovat takzvaně tu postavu někde, kde ji potřebujete, je mnohem jednodušší než u toho Sorcerera. No. Ten to měl trošku v tomhle ohledu bych řekl složitější. Oh,
že vlastně s tímhletím kůzovkách bosem, strážcem, tak to bylo dost podobně v kůzovkách těžký jako s tím sorcererem, takže si přemýšlím, no ale jsem možná udělal chybu, že jsem si měl zavčasu nahodit ten Dark Quiver. Ale nevím, no, u toho Dark Quiveru ta mana mi připadá blbá. Jo, přemýšlím právě, jestli se vyplatí tam ta mana na tom Dark Quiveru. Protože to jsou prostě 4 body, které já můžu investovat do něčeho jiného. No, tady může být klidně armor shred. Tady může být additional physical damage. Ta mana je mi fakt k ničemu. Tak. No, teď se to bude muset vylevlovat. No, naštěstí tam je dobrý to, že vás potom vlastně ta hra nechá to trošičku rychleji vylevlovat zpátky. Takže je to potom v pohodě. No, ale už několikrát jsem to vlastně zkoušel použít a tu manu jsem tam vlastně vůbec jako nepocítil. Jak jsem říkal několikrát, je to spíš situační a vnímal jsem to spíš tak, že ten skill použijete někdy z kraje toho boje, tak abyste měli větší ten damage, ale to, že to potom vlastně dodá pár jako many, nebo trochu many, tak vás vlastně nezachrání, když uděláte v tom boji chybu, nebo když vám ten damage potom chybí, jo, takže já si myslím, že lepší je právě mít ten damage, než pak toho jako litovat. Jo, takhle můžete nahodit vlastně obojí. A hnedka na začátku toho boje. Spoustu životů. Jo, a ve chvíli vlastně teďka, kdybych to chtěl nahodit znova, jo, protože mi to prostě chybí, tak vidíte, že by mi to stejně nepomohlo. Jo, protože už v tuhle tu chvíli mi vlastně chybí mana na to, abych to nahodil znovu. Takže to je právě ta myšlenka, se kterou já si myslím, že tu manu potom nemá cenu tam zkoušet sbírat. Životů, to je šílený. A teď jsem si tam teda naběh pěkně, nevadí. Lahvička. Tak a tady teda ještě jeden. Tak ze záhrobí tady někdo křičel. A shield se ne. A už se jako nachází docela zajímavý itemy, no. Už to začíná právě se překlápit kolem toho 50. levelu. Se to začíná překlápit přesně do té roviny, kdy začnou padat ty exalty. No, tady jsem se vlastně mohl portnout, že jo, dolů normálně k tomu. K waypointu, tak whatever. Takže už to začne být trošičku zajímavější. Ten 50. level si myslím, že je právě takový přechod mezi těma nejlepšíma předmětama. Ještě jeden meděl a hlavně bedna, melee damage, 76 životů. Už je docela hezký, no.
A těch inkvizitoři, nebo jak to nazvat, tak jsou pěkně nepříjemní, ale mají hodně životů. To srovnáme vlastně se vším ostatním. On je to teda možný, možná je to tím, že mají teda jenom velký armor, jo. Že opravdu jako dokážou snižovat ten fyzický damage docela hodně. I když jako očarování mi to teda píše, že mají jenom fire resistanci, tak nevím. Ale všechno ostatní je vlastně docela v pohodě teda, no. Šlo docela easy. Physical bow lightning. Stone chance. No něco takového, ale chtěl bych, aby tam bylo maličko větší tier toho physical damage. A aby místo bow lightning damage tam bylo physical damage. Pak už je to víceméně jedno, co tam je za očarování. Ten slow není špatný, chill není špatný. Ostatní elementy jsou mi asi k ničemu. A když je tam ten stun taky nezní úplně blbě. Otázka je, jaká je vlastně jako základní šance na stun, ta bude asi docela pro tenhle ten build asi poměrně jako minimální, ale když najdete hodně jako velký očarování na ten stun při té rychlosti toho útoku, tak si myslím, že to nemusí být úplně tak špatný očarování ani na ten look. No, protože to, když dáte stun, tak vám hodně v těch situacích pomůže. Tak. Jo, já se vlastně musím tady poptat nejdřív v okolí, jasně, tak, teďka. Šopíto, co bych si nechal? Increased cast speed for totems. Zajímavý, poison resistance 43%. Uf, tak to je hodně dobrý. Mirage Attacks, to se musím podívat, Mirage Attacks, co to znamená, jestli si to mám nechávat, to nevím. Tohle to je jasný, že si necháme. Stun Chance, Void Resist jsou docela fajn, Stun Chance, Necro Resist taky fajn. Health, Elemental Resist, ok. Jestli by se to tady nedalo nějak. To udělat takhle. Tady je 9% poison, to je blbý, ale... Void a poison. Tady jako healing effectiveness fakt nepotřebuju. Ale ty elemental resisty a 3% health by možná stály za to mít o 4% a 5% poison a void menší. Asi jo. Takhle to tam dám. Jinak tady něco. Poutak. Tak nejdřív teda rozděláme tohle. Tohle. Lightning damage with shurikens. Tak shurikeny teda nepoužívám, ale rozdělám to, protože tenhle typ očarování se hledá dost blbě. A jinak zbytek je mi celkem asi k ničemu. Jo. To je celkem k ničemu. Tak a lžíci mám, takže tu můžu klidně i prodat. To už jsem si celkem jistý. Tak, dobré. Tak takhle. To je akorát splnit kostík. Když už tady člověk je, tak why not? Tak, tady se teda jenom tak v rychlosti poptáme. Bednu jsem nechal někde na začátku. Nevadí. Svět se nezblázní. No a jdeme za Logonem. Je to stejně tady teďka hodí snad do nějakého toho prvního města, že jo? Takže tam by bedna měla být. Nebo ne? Ne, to je ta šrajna vlastně. Jo. V tom případě si uděláme jako pořádek.
Jak to tady vlastně bylo? Já musím nejdřív splnit tohle a pak to projít vlastně znova okolo, že jo? Abych jako se zbytečně tady nezdržoval nějakýma nesmyslama. Už jsem to takhle vyřešil vlastně i ten předchozí průchod za toho sorcerera. Abych se právě zbytečně netrápil hledáním cesty. Už tamhle to je. Ale já potřebuju nejdřív zadat ale ten vedlejší quest, takže stejně bude lepší jít nejdřív tady do zádu. Nechat si ten vedlejší quest zadat. Možná jsem jako teďka jako hloupý, že jsem si něčeho nevšiml, ale to asi já hážu ty lightningy tady. To. Nějaká jako pasivka asi. Tak a tady teda teďka tohle a Dark Quiver. Samozřejmě, že nemůžete teďka dělat tohle. Additional asi physical damage, no. Že několikrát se tady to stalo, že jsem teďka šel a jo, tady to vidíte, tyhle ty lightning tentononci. Já tomu budu říkat lightning tentononci, jo, protože vůbec nevím. Nevím, jak se to jmenuje, ale ono je to možná, já už asi vím, kde to je, ono je to totiž možná někde tady, nebo ne, ne, přece nic takového nebylo, protože to vypadá jako něco z itemu, ale ta přece na itemech já jsem nic neměl. Jsem vzal tohle, to je damage, bow. Teď jsem přece nevyměňoval žádný itemy. No, vůbec nevím jako z čeho se to tady bere teda. Hleda z těch skillů nějak, že jsem teďka vzal někde nějaký něco, co dává jako lightning, ale já jsem teď z toho tak jako zmatený, že vůbec nevím, kde se to tady bere. No, ale je vidět, že to dělám já. Je to skutečně jako při tom útočení prostě jednou za čas začnu házet takovýhle nějaký lightningy. Ale přiznám se, že vůbec teda netuším, kde se to tady bere. A všiml jsem si toho až teď, takže mi to právě připadá, že to je až teďka nějak jako nedávná záležitost. Tak nevím, jsem z toho jelen teda. Tak to jsem z toho teda jelen. Chci teda tohle dodělat. Tady dáme damage. Dark Quiver to být nemůže, to by muselo být pasivní a tam nic asi pasivního jakoby nemám. Nepřipadá jako blbost. No nevím, fakt netuším. Asi to časem zjistím, až to nebudu potřebovat, no. Hello. Tak jasně, bla bla bla, I'll try. Takhle, teďka splnit část hlavního questu. Tak si to projdeme ještě jednou. Už asi teoreticky plnit nemusím, Si pamatuju správně, tak už mám mít snad všechno, co se týče idolů a pasivek, takže teď už vlastně nemusím v tom příběhu trávit vůbec čas. To je přesně ten moment, kdy vy vlastně chcete, je to bude jednodušší, takhle.
No takhle. Sem to bude jednodušší. A takže vy jako nemusíte trávit čas tady, protože už můžete jít rovnou do těch monolitů a pak případně, když nafarmíte nějaký levely, tak se pak vrátíte jenom do toho devátého, myslím, že to je devátý chapter, že jo, na ten závěr toho příběhu a zabijete vlastně tu Majasu akorát, nebo ne Majasu, zabijete tam, jo, Majasu musím zase zabít, jo, úplně na konci. Takže zabijete akorát tu a získáte vlastně tu pasivní odměnu, to znamená, že máte plus jedna all stat za to zabití, takže to je jako jediný, jo? Takže já teďka nejsem úplně jako povinovaný tady teďka zůstat a zkoušet zabít Lagona, ale chci, protože mě víc baví ta cesta, než teďka rovnou jít do monolitu. Jo, mně prostě připadá, že do toho endgameu všichni strašně spěchají, ale vlastně k tomu není důvod, ten endgame vám jako nikde neuteče. Ten vám fakt jako neuteče, můžete v něm trávit potom dalších 1000 hodin, ale v tom příběhu už dalších 1000 hodin trávit nebudete, takže jako proč si tu cestu za tím endgamem neužít jako víc a v pohodě, dokud máte možnost. No, tomuhle tomu upřímně vážně nerozumím, proč ti hráči tak strašně spěchají do toho endgame. No, jako to, že skipnete nějakou část té kampaně, protože potom levlíte 10. postavu, 15. a tak podobně, tak to už jako celkem tomu jako rozumím, jo, protože ta cena je velká. Tomu už jako celkem rozumím, protože to samozřejmě nechcete jako plnit úplně všechny ty questy, ale chcete splnit, řekněme, jenom ty nejdůležitější, které pro vás mají nějaký reálný význam. Ale zase jako skipnout tu kampaň úplně celou a la Diablo 4 si taky jako nemyslím, že je úplně jako správně. No, takže mně se jako líbí na tomhle tom to, že minimálně co je jako dobrý je, že Last Epoch vám prostě nabízí tu variantu, tu možnost. Nemusí to nutně znamenat, že to uděláte, že toho využijete, ale je dobrý to, že prostě tady tu možnost máte. Jo, v Diablu 4 vlastně kampaň splníte jenom jednou a pak už ji po každý skipnete. Takže ten koncept té kampaně je tam trošičku nedořešený a není úplně ta kampaň jako dobře vybalancovaná, aby to byla pro toho hráče zábava. Kademic zase. Aby to byla jako větší zábava vlastně to levlit tu postavu během té kampaně. Takže to nic moc. A jak říkám, no, mnohem více mi právě líbí to, že tady máte možnost prostě skipnout to, co jako nepotřebujete vysloveně. A pořád je to nějaká cesta, nějaký progres. Bez toho, aniž byste byli jako v uvozovkách nucený nebo povinovaný jít rovnou do nějakého endgame. No, určitě jako respektuju jako lidi a hráče, kteří se rozhodnou prostě tu kampaň skipnout na úplně co jako do největší míry, jak to jde. Protože zkrátka tráví stovky, ne-li tisíce hodin v té hře. A pro ně vlastně ten třeba progres není ani až tak zajímavý a víc je baví právě ten samotný endgame, než ta kampaň. Já to naprosto chápu. Je to normální záležitost, každý to tak nějak má. Někoho prostě baví víc endgame, někoho baví víc jenom kampaň. Od toho taky existují herní žánry. Jo. Neexistuje jenom jeden a proto právě ten trh je. Proč tady mám mít tohle? To už jsem splnil vlastně, takže teďka musím mít sem.
Jo, takže proto existují i žánry. Někdo má rád prostě adventury, někdo má rád RPGčka, někdo má rád akční střílečky a tak dále. A každý od té hry a od kampaní těch her očekává něco jiného a ne v každé hře je člověk jako motivovaný nebo nucený do nějakého závěru. Kdybyste hráli pomalou adventurní hru, klikačku, tak asi těžko by vás někdo pochopil, kdybyste mu řekli, hele, já nemůžu přeskočit na úplný konec té hry. No, a proč byste to dělali, že jo? No, to by byla taková normální asi otázka potom, proč byste to dělali? No a stejnej jakoby přístup k tomuhle tomu já mám i v těchto těch hrách, který třeba byť nějaký endgame mají, tak ale mají nějaký svoje podání toho příběhu, toho světa, ten lore. A je pro mě hrozná škoda, když vidím, když ty hráči prostě skipnou tu kampaň třeba už jenom při prvním průchodu. Úplně perfektní příklad je Zizaran. Zizarana asi pravděpodobně drtivá většina z vás zná. Je to poměrně známý youtuber a Twitch streamer Path of Exile, který tráví opravdu jako desítky tisíc hodin v hře už teď. Si myslím, že teď nedávno mám pocit, že to někde zmiňoval, že má Path of Exile asi 20 tisíc hodin nebo něco takového, což je úplně enormní číslo samozřejmě. Ale nejvtipnější na tom je to, proč to říkám, je to, že on vlastně přiznal, že vůbec nezná příběh Path of Exile. Jo, zná samozřejmě už teďka nějaký detaily, protože se tomu třeba nějakým způsobem pověnoval, ale v základu on třeba opravdu až do, nevím, třeba do minulého roku nebo dva roky zpátky, kdybyste se ho zeptali, na příběh Path of Exile, aspoň jako základní příběh, ta premisa, o co vlastně ve hře jde, tak by vám nebyl schopný odpovědět, protože on prostě měl nahráno třeba 15 000 hodin v té hře, ale o příběhu nevěděl absolutně nic, ale jakože vůbec nic. Mě to strašně překvapilo, když to hráčům přiznal, z té komunitě, když to přiznal, protože jsem si myslel, že když máte v něčem 15 000 hodin, takže aspoň budete jako znát ten příběh té hry. Ale ukázalo se, že vlastně samotný Zizaran, nejpovolanější z nejpovolanějších v podstatě, tak se vlastně jako ukázalo, že o tom příběhu té hry neví vůbec nic, jo. Takže to je pro mě asi nejvíc takový zarážející, když vidím takovýhle typ hráče a ukáže se, že ten člověk vlastně po každý skipne úplně kampaň. No, já chápu, že ho to jako baví zabíjet tisíce monster, ale i kdyby mě osobně to takhle bavilo, tak bych ale pořád bych měl jakoby problém s tím, že bych stejně jako o tom příběhu chtěl něco vědět. Já nevím, mně to prostě připadá zvláštní, že ten člověk po 15 tisících hodinách nezná opravdu ten příběh křížem krážem skrz naskrz. Protože si myslím, že když v té hře trávíte tolik času, tak už jenom pasivně byste měli vstřebat jakoby ten lore a ten příběh kolem toho. Na jeho obranu zase v tomhle ohledu musím ale říct to, že třeba Path of Exile má ten příběh podaný jako dost nešikovným způsobem. Jo, spoustu informací vlastně příběhových se dozvíte jenom když se zastavíte, posloucháte ty NPCčka, který vám ten příběh jako nějakým způsobem podají. Což ne vždycky je úplně dobrá varianta, protože když ten hráč potom jde jako rychle dopředu, v tom příběhu a jenom jako hledí na tu akci, tak pak chápu, že se může snadno stát, že vlastně úplně jako misnete ten point, jo, misnete prostě úplně ten příběh. Tak, tohle máme teda splněný. Počkám na manu, protože tady asi možná někdo vyleze. Ne, dobrý. No, takže jenom abych to nějak jako zaobalil, zkrátil. Připadá mi škoda, že dnešní hráči tak mermomocí vlastně spěchají. Tady byl dokonce i waypoint.
tak asi vezmu, tak strašně spěchají do toho endgameu, jo, že chtějí vlastně ukončit tu hru. No, já chápu, že ten endgame je dlouhý a můžete v něm opravdu strávit hodně času, ale ona ta kampaň samotná třeba taky není úplně krátká a je to vynikatý. Prostě jít jako jenom do toho endgameu mi připadá divný, no. Že ten hráč potom tímhletím způsobem vlastně jakoby úplně vlastně přeskočí třeba to téma. Aha, jo, se to nedá. Dobrá, přeskočí úplně to téma znovuhratelnosti. Znovuhratelnost v těch hrách je zásadní jako téma, který hráče trápí a o kterém se jako velmi, velmi aktivně diskutuje na fórech. Protože když hrajete nějakou takovouhle hru, tak chcete vědět, jaká je ta znovuhratelnost. Jestli to má cenu rozehrávat znova a tak dál. A vy vlastně tím, že spěcháte na ten endgame a úplně jako zahodíte myslím, že minimálně polovinu toho obsahu, tak vlastně se jako v kůzovkách úplně i vyhnete týhletý diskuzi o tom, jestli to má potom cenu rozehrávat znova nebo ne. No, že když bychom to potom vzali já ze svého úhlu pohledu, kdybych to potom vzal do nějakého jako extrému, tak vám pak můžu říct a můžu se vás vlastně celkem oprávněně ptát, jestli, co já jsem tady chtěl vůbec, multiplayer asi co, jestli vlastně vůbec má cenu rozehrávat to s další postavou. No, když jako chcete prostě přeskočit do endgameu a chcete v tom endgameu trávit 1000 hodin, tak moje otázka zní jako, jestli pro vás má cenu potom to rozehrávat vůbec za další postavu. Tak tady teda nevím. Už nevím, co já jsem tady chtěl, tyjo. Tohle nemá smysl, možná ten healing dodělat. Tohle bych možná taky mohl dát. Asi jo. Zranitelnost. A tady chceme co? Tady jsem bral extra arrows. To je blbost. Tohle to nechceme. Slow ne. Crit chance. Critical multiplier. Takže asi dodělat tohleto. Mám ještě 5 bodů, to znamená tady 3 a tady 2 a bude to komplet. A tak spíš si myslím, že není tak dobrý, manu nepotřebuju, poison je blbost, nebo pro tenhle ten build blbost. Takže dodělat radši ten crit. Tak a Hail of Arrows teda... Tady, bow damage per second plus 20%, maximum damage 80%, což si myslím, že není špatný. Akorát se to nepropíše teda do toho DPSka, no, tak nevadí. Jsme měli. Vlezeme do šrajny. Tady na nás bude čekat samozřejmě zase standardní architektka. I have warned you again and again. Yet you persist. If you wish for Lagan's temple to be your tomb, then so be it. Mě ta kampaň samotná, když bychom se bavili ještě o tomhle tom, o té kampani, tak mě vlastně samotná ta kampaň baví i z toho důvodu, že to beru jako nějaký test toho charakteru a test toho buildu, který jsem postavil. No, že vlastně, když neznáte skrz na skrz celou tu hru, tak mi připadá ta kampaň právě vhodná pro to, abyste vyzkoušeli v té kampani ten build, jestli funguje, jestli děláte ty věci správně, zvyknout si mechanicky i na ty věci,
Že ono, když rychle nalevlujete tu postavu. A rumbaku, ne, jo. Když rychle nalevlujete tu postavu, tak si myslím, že ne úplně dobře mechanicky jako víte a zvládáte, co s tou postavou všechno děláte. No, to sam si právě myslím, že... Tam si právě myslím, že je docela vhodná ta kampaň pro to, abyste si vyzkoušeli i ten build a ty skilly a tak podobně. A to tempo, právě když je ta kampaň vybalancovaná dobře, tak to tempo je právě ideální, že postupně jak nabíráte ty skilly, tak si zároveň zvykáte na ty mechaniky kolem toho. No, samozřejmě jsou s tím spojené další věci, jakože tím nafarmíte předměty, nafarmíte nějaký suroviny a tak dál. Teď jsem dostal tady od Rumba koulí docela čočku. Takže to mi právě připadá i na té kampani vlastně dobrý, že ta kampaň neslouží jenom tomu, aby vyplnila nějaký jako obsah té hry. Právě vůbec ne, myslím si, že ta kampaň právě by měla být takhle vybalancovaná a koncipovaná schválně, abyste si během té kampaně zvykli na to, co ta vaše postava umí a abyste zjistili vlastně, co chcete. Minimálně v těchto prvních průchodech, jo, takže právě z toho důvodu třeba mi právě vadí, když hráči potom i třeba takhle jako nováčkům, který do té hry jdou jako poprvé, moc jako nerozumím tomu, když ty lidi do komentářů nebo na Twitchi do chatu píšou takový ty v úzovkách návody na nejlepší postup. Jo. A měl by si použít tohleto, a měl bys použít tenhle build, a měl bys použít tyhle ty předměty, a musíš si je koupit v aukci a tak dál. Nemusím. To není cílem té hry. Je to možnost. Já chápu, že tu možnost někdo využije, protože se to takhle někomu líbí, ale já místo toho, abych šetřil suroviny na to, abych všechno si potom jako koupil mechanicky, tak radši budu sbírat schopnosti a možnosti, jak si ty předměty buď vyrobit nebo najít. Protože mně osobně to připadá mnohem zajímavější, protože mě to potom motivuje, abych tu hru prostě hrál. A nejenom abych hledal jakýkoliv prostředek v té hře k tomu, abych to jako ošálil, řekněme, jo, ten systém. Že vlastně jako obejdete vlastně jakoby ty mechaniky té hry a tu hru samotnou a využijete jako jiných mechanik k tomu, abyste se dostali k tomu kýženému výsledku. Jo, a to pro mě osobně třeba není tak zábavné. Vlastně jako nechci tady úplně tvrdit, že jsem toho nikdy nevyužil. Ano, můžeme se tady bavit třeba o úplně v pohodě třeba o Diablo 3 a jeho původní aukci, že za reálné peníze, a tady samozřejmě i já jsem měl své želízko v ohni, ale samozřejmě kdo by toho v té době nevyužil. Kdo nevíte, kdo jste ještě mnohem mladší ročníky a nevíte, o čem mluvím, tak v Diablo 3 existovala aukce, ve které se normálně za reální peníze dali kupovat in-game předměty, tak jak znáte trade z ostatních her. Tak tam fungovala aukce a existovalo pár předmětů, které byly hodně dobrý na poměrně i začátku té hry. A hráči byli schopní si takhle docela solidně přivydělat reální peníze. A jak už jsem říkal, i já v tomhletom ohledu jsem měl svoje želízko v ohni, našel jsem tam minimálně jeden dobrý item a dokonce se mi podařilo utržit vlastně v té aukci nějaký, tuším, 150 euro. No, 150 euro za jeden item to bylo. No, a bylo to jenom kvůli tomu, že se prostě našel člověk, který byl ochotný reálnýma penězma zaplatit prostě za in-game item. Jo, ale to nebylo to z mé strany, to právě nebylo směřované na tu hru a na ten in-game, ale skutečně to byla jenom reakce na to, že se prostě ta aukce tam objevila a začalo se mluvit o tom, že za ty peníze opravdu jsou ty lidi, že za ty předměty jsou ty lidi opravdu schopní utratit tolik peněz. Oh shit, tady mě málem zabil.
A takže já jsem vlastně jakoby nafarmil, měl jsem teda samozřejmě štěstí, že jsem ten item našel, že jo, ale nafarmil jsem vlastně dobrý item a pak jsem ho prostě v té aukci prodal za velký prachy, takže jsem to udělal čistě jenom kvůli tomu výdělku těch peněz, nic jiného. Protože si člověk říká, zase jako říkal jsem si, hele, blbej kdo dává, blbější kdo nebere. A když prostě zkrátka máte možnost na tom takhle jako něco jako vydělat, tak proč ne, no. Tak tady mě teda málem dvakrát málem teda jako úplně vynulovali. Tady mě teďka v té druhé situaci zachránil ten shift, který mě léčí. Teda byla docela klika. Takže physical damage máme. Crit chance anebo physical shred. Enemy spears pro multishot. Mi nepřipadá tak dobrý. Frenzy, Dusk Shroud, ne. Taky ne. Longer duration. Napadá, jestli to nedat tohle, aby to trvalo díl. Kolik já mám ještě bodů? 6. 6 bodů, to by byly 2, 5 a 1 bych mohl dát sem. Teoreticky. A nebo tohle vymaxovat, tohle dát jeden, asi možná ten physical shred, ono se to nezdá, ale ono to bude dost důležitý. Čím silnější tam ty nepřátelé budou, tak budou mít samozřejmě větší fyzické odolnosti. A zase platí to, že můžete mít miliardu damage, ale když nemáte tu penetraci, tak je vám to vlastně k ničemu. Takže si říkám, že ta fyzická penetrace pro mě bude asi lepší. Někde zase. Zase ten námhle. Není tak štve, že to hází na takovou dálku. Takže ono to jako, reálně to není penetrace, že jo? Ten shred je trošičku jiná mechanika. Tak pojď, holka. Asi ale moc nepomůže, se říkám. Potřeboval se od ní držet dál, ale tady je blbý, že já pak nevidím, co ona dělá, že jo. Já potřebuju vidět, co dělá. A ideálně nejdřív zabíjet ty konstrukty, protože ona má o tom hrozný damage. Málem.
Málem smrt. Ne, já jsem byl greedy. Takovej milimetr jí zbyl. Jsem si myslel, že když mám maximální ten ten bonus teďka, takže už ji ustřílím, že jsem na to manu měl. Greedy, Dave. No, ale nejhorší, že se k ní pak musíte zase propracovat, trvá to 100 let. Propadený lightning elemental, no, dává hafo. Jo no, tak pokus číslo 2. Škoda, to je to fakt jako málem vyšlo. Přemýšlím, jestli pro mě má význam. No, tohle to je ono, to je přesně ten lightning, kterým ona mě drtí, no. To je právě ono, že když nejsem v pohybu a nevidím, co ona dělá, tak mi může nasypat, no. Nesmím být statický tak dlouho. Dejme. Ono je to strašně lákavý, jo, ale to není to dobrý nápad. Tohle je přesně ten bonus, který jsem chtěl předtím využít a stálo mě to ten život. Au. Tak. Nepřecenit to, nepodcenit to, prostě v pohodě si počkat. No, nicméně to je pouze polovina úspěchu. Teď půjde o samotného Lagona. Takže mi držte palce. Že co tam budeme chtít určitě použít? Dark Quiver a na ně potom používat Hail of Arrows a Shift si nechat na to, když budu potřebovat zdrhnout. Dělat takhle. Tamhle. No, že vlastně mezi těma chapadlama můžu takhle popíhat. Vždycky pak nahodím třeba jenom Quivers. Oh.
jako ty chapadla nemají zrovna malej damage teda. Tak, teleport, ještě se do mě trefilo, jo, no, tak to je teda hezký. Tady to chce, ne, to se chce vyhnout těm vlnám teďka, no, tohle nebude easy. Chci právě zakonzervovat manu, co nejvíc to půjde. Tak potom ho mohl začít kástit rovnou, až k němu zase vlezu zpátky. Dělej, uf, nice. Na první dobrou. Jak říkám, no, je to vidět, že prostě je to o té mechanice. Jakmile to zvládnete uklikat mechanicky, tak to není ani tak těžký souboj, ale jako je to náročný souboj. A myslím si, že po těch nezdařilých pokusech s těma předchozíma charakterama můžu tenhle ten boj vlastně jako říct nebo zhodnotit, takže je velmi dobře udělaný. Protože je fair, je to mechanická záležitost, pokud uděláte prostě chybu, tak za ní zaplatíte. Ale pokud dostatečně levlíte tu postavu a máte ten build správně nastavený, tak ten damage vám na to jako nechybí a jste schopný ty situace i přežít. Tam je pak blbý, že existuje těch pár mechanik, jako ty vlny, když se sejdou dvě vlastně, tak vás vynulujou, že jo, na instakill. Myslím si, že když on vám dá vlastně stun tím jedním velkým beamem a pak vás foukne tím druhým, tak tam taky asi nemáte úplně moc možnost, jak to přežít,
To jsou jediný takový dvě věci, které mě napadají, že by možná byly maličko, kdyby byl ten damage menší. Pro některý slabší build by to bylo asi maličko jako lepší volba. Ale jinak v zásadě celkově můžu říct, že ten boj je velmi, velmi dobře nastavený a je vlastně docela zábavný. Takže to jenom, kdyby se někdo myslel, že na toho Lagona budu chtít nadávat, že je to špatně, tak není. Myslím si, že to je naopak velmi dobře udělaný fight. A vzhledem k tomu, co to obnáší a co vám to jako potom, co to vám jako dá v rámci toho gameplaye, že máte nějaký adrenalin z toho, tak si myslím, že to je jeden z těch jako mnohem lepších bojů. Tak, docela zajímavý ring, opál ring, cooldowny a atributy. Může být taky pro některý buildy dost důležitý. Critical ne, healing ne, shadows, jo, to jsem říkal, že teda si rozděláme, k tomu se dostává dost blbě. A jinak tady nebylo asi 37 elemental damage, na které asi nebylo nic moc extra zajímavého. A minion health, no to nechci. Zbytek teda prodám, ale chtěl jsem se podívat, jak se to jmenovalo. Tady. Bow critical strike chance je právě docela dobrý, ale increased area of mirage attacks. Mirage attacks. Tady je lethal mirage, to bude ono. Blade Dancer, no tak to je pěkně blbá kombinace, protože s Blade Dancerem asi těžko budete používat luk. Takže vlastně tenhle idol nedává smysl. To je blbý, no. Tak to nic, tak to prodám. To nemá smysl vůbec to mít, protože by to bylo jenom o tom prvním očarování, to druhý by vám bylo k ničemu. Museli byste používat bow a asi těžko používat budete s asasínem na blízko, že jo. Takže to ani ne. Přemýšlím tohle možná taky. Cinder Strike, když třeba časem s nějakým charakterem, s nějakým pak buildem testovacím vyzkouším, tak aby tam ty afixy byly. Tak, 94 tisíc, konečně už jsem nabral i nějaký goldíky teda. Pořád nemám rare amulet, pořád vidíte, že mám fakt úplně základní. Bez forging potenciálu dokonce. Že fakt jako kdyby tady se třeba nabídnul nějaký lepší, tak by to bylo fajn, ale prostě jako, není. Furt se tady nějak nenachází. Damage overtime. Fakt bída. Stejně musím koupit pár těch run, teďka jsem to všechno utratil. Jsem šel levelovací amulet, tam žádný asi taky ani nebyl. No nic, jdeme dál. Do Soretky a směrem do Majilky a tam už bude Ende Šluse. Takže tady jsem to proběhnul relativně rychle. Nevím, jestli je to braný pořád jako... Jo, tohle už je fakt devátý akt, takže tohle to... O kapitola, takže tohle to skutečně... Takže jako skutečně člověk... Boardship to Soretka... speak with Julia, speak with... jo, jasně, to se splní. Takže jako úplně nerozumím... proč ten akt byl tak krátkej? Aspoň tak mi to teda připadalo teďka, když nad tím tak přemýšlím. Teda mi to jako připadalo hrozně krátký ta osmá kapitola. Tady je blbý, že člověk se nemůže úplně podívat. Sedmá, Herotovo Blessing, jasně. A pak teda Deep Harbor. Tam byla ta věž, pak jsme zašli do města rovnou.
A pak už tam vlastně byla ta jenom, co mi to tady nechce nějak úplně hledat, kde to bylo, jo, ale ty lokace, no, ještě bych se jak pamatoval, kde to jak bylo, ale bylo to vůbec v téhle éře? Jako mělo by být, že jo, ale Bůh ví, bo to bylo tady. Nevím, nevidím to. Nicméně důležitý spíš bylo to, že důležitý spíš bylo to, že tam potom byl už jenom ten ostrov s těma třema lokacema, že tou šrajnou, pak jsme vlezli dovnitř do toho jeho kláštera. Tam to byly asi taky jenom takový tři kratší lokace. A pak boss, takže to bylo jako poměrně krátký. Mně připadá, že ten devátý je mnohem delší, protože vy se tady musíte vlastně propracovat skrz ty duny až do Majilky, do toho hlavního města, což když se znovu podíváme na tu mapu, tak vidíte, že vlastně začínáte tady v Soretce na kraji a musíte se propracovat až takhle skrz do té Majilky a pak ještě vlastně udělat ty questy tady okolo, doběhnout tady nahoru, nasednout na ptáka a až potom teprve se dostanete zpátky do toho města a tam jsou ten templ, ten klášter vlastně je potom ještě poměrně dlouhý, takže ten devátý akt nebo devátá kapitola tak mi připadá o dost delší než ta osmá teda. Co mají docela dost životů tady nějak mají. Se mi teda jako vůbec nelíbí. Vzhledem k tomu, kolik utrácím many teďka za ty skilly, tak ale tím, že mají vyšší level, tím pádem nedávám tak velký damage, no. 53 level je, má to stejný level, jako mám já. Takže je to znát. Potřeboval bych nějaký další itemy, no. Ideálně ten amulet. Ideálně nějaký ten amulet. Ten by hodně pomohl, kdyby tam byl fyzický damage. Tak ve chvíli, kdy dodělám první nějaký jako z levelů, tak budu v pohodě. Takže vlastně se tím maličko se zvedne ten damage a budu v pohodě, ale teď je to přesně o tom, že jsem se dostal do stavu v úvozovkách jako na začátek, že zase chybí ta mana, protože spoustu té many musím utratit tady za tohleto střílení, no. Ta regenerace té many, nebylo by vůbec špatný, kdybych měl. Jasně, physical res je jasný, ten tam musí být. Physical damage větší by tam byl v pohodě, nebo nějaký bow damage, to už by bylo asi víceméně jedno. Mám strašně nízkou dexteritu, to vidím taky jako problém. Že ona spousta těch věcí škáluje asi i s dexteritou, tady to vidíte. A 20% increased damage dexterita, 4% per point. To právě není zrovna málo. No, až si vezmete, máte 10 dexterity a máte 40% damage navíc. Takže dexterita chybí taky. Tady můžu, nemůžu. Forging potential, no. Už tak nějak víceméně jsem se pomaličku, ale jistě dostal na nějakou hranu toho, co je schopnej tato itemizace dělat. A je to o tom teďka zkusit najít právě úplně nový item. Takže to je přesně to, o čem jsem mluvil, že jsme na hranici těch exaltů, který teďka vnímám jako další důležitý milník. Že ve chvíli, kdy se najdou nějaký dobrý exalty, tak tak bude vyřešen. Tak, tady teda vlčiska jsou pěkně nepříjemný. Tady vidím šrajno. Ty damage reflection zrovna. Tak celkem k ničemu. To
Jsem tedy doufal v něco lepšího. Tak, chlapci. Už to dělám radši takhle. Oh shit. Jo, vidíte, že ty Dark Quivers fakt mi jako nepomůžou. Nepomůžou s tou manou. Takže prostě, když ta mana chybí, tak chybí a nemáte ji vlastně v podstatě jak nabrat. Tady vlastně nebyla bedna, že jo? Ne, tady nebylo nic, tak můžu se vrátit. No ale dostávám docela čočku od nich, no. Mám malej armor. Ta fyzická redukce, ta rezistence, tak ta je relativně jako v pohodě. Těch 10% není takovej rozdíl. Ale... ale... ten armor samotný je trošičku problém. Okay. Jo, když se podívá, tak já mám 230 armor, to je hrozně málo. A ani dodge nemám, takže jako nemám v podstatě ani jedno. Sázím hlavně na ten pohyb. Ale to přijde s těma předmětama, když se pak najde dobrý armor. Nebo právě nějaký další věci, které ten armor přidají. Rukavice by nebyly špatný, asi trošku lepší. Tak si myslím, že se to jako dá nějak ještě napravit a dohnat, no ale... ukazuje se, jak moc je vlastně tenhle ten charakter squishy, takzvaně papírový. Jo, to si myslím, že ani ten sorcerer nebyl tak papírový, protože si léčil víc životů z toho disintegrate, který ale zase mělo o dost větší damage, takže ona je otázka, kdyby ten disintegrate měl menší damage, jestli bychom se bavili úplně stejně. Jo, já si myslím, že ne. Příjemný tohle. Easy, too easy. No, nevím, tak úplně easy nepřipadá. Fire damage, physical. To je přesně ono, bow physical damage, to potřebuju. Ale škoda, že ten zbytek nic. Tak, tady to teda máme dodělaný. Teď increased area a pak dodělat ten damage. Dobrej bro, je dobrej bro. No, připadá mi to najednou, že ten damage fakt jako hodně upadl. Ale nevím čím to, jestli to je fakt jenom tou úrovní. Jako mě to ani tolik netrápí, jo, tam jde o to jenom, že... spíš štve kvůli tomu, že právě jak nemám tu manu, tak to trvá potom hrozně, hrozně dlouho a ta situace musím řešit trošku víc takticky. Což ale zas na druhou stranu taky není úplně špatně, já si potřeba to i ukázat, že to zkrátka je i o tomhle tom. Nemůžete prostě instantně zabíjet úplně všechno a je potřeba někdy přistoupit trochu víc takticky k té situaci. Tohle bych potřeboval, no. Tenhle ten armor bych potřeboval používat. Poison resistance, void resistance. Bych nahradil oba dva ty affixy na začátku.
by to nebylo tak špatný, protože Poison bude určitě tier 4. A ten Void je jenom tier 1, to je docela málo. Ale to mi nevadí, ale Poison taky nepotřebuju. Kdybych přišel o Void a Necro, s tímhletím já bych kepnul ten Physical a ten Physical bych pak mohl někde jinde vyměnit, ale nemá cenu asi utrácet za tenhle ten armor a pokoušet se z něj něco udělat, protože určitě existují i lepší varianty. Co jsem to sebral? Weaver's Will, 57 armor, hele. Stats on this item are doubled for 1 second after using a potion. One potion slot per equipped Weaver item. Mám jeden už mám a tenhle ten by byl právě druhý, to je docela vtipný. Takže by to mělo plus 5 potion slots. 27% increased armor. 33% of mana spent, gain as ward, 7% more damage to stun enemies. To je otázka. A je to ještě zdublovaný ve chvíli, kdy použijete lahvičku. Jako není to úplně blbej item. Záleží, co vám ten Weaver's Will dá, já teďka přemýšlím právě, jestli pro mě má smysl to jako vyměnit. Já se bojím té fire resistance a hodně klesne i ta mana. A v damage to není vůbec poznat, že jo, takže... Ale možná aspoň dočasně zkusit prostě se podívat, co ten Weaver's Will udělá, no. Protože na tom se může namixovat fakt úplně cokoliv. Může tam být právě ta mana, může tam být ta chybějící mana regenerace, další věci. A má to 9 Weaver's Will, takže těch šancí je poměrně dost. Takže uvidíme, já si myslím, že tady právě je to ještě taková lokace, kdy si to můžu teoreticky dovolit. Aniž bych zbytečně riskoval. No, že dokud vlastně můžu, tak toho využít. Jo, mě to ještě hryzal. Dokud můžu, tak toho využít. Tak, level. No, škoda, jsem doufal, že to vyjde. Prstýnek. Tak, a mrkneme se teda. Cold resistance, to není špatná volba. Když vezmete cold resistance, tak když vám to tam namixuje třeba 10-15% cold resistů, pak nějaký právě další rezistence klidně může být, to pak určitě není úplně špatný. A vzhledem k tomu, kolik to má armoru, jo, vidíte, že ten armor najednou povyskočil zase o další stovku nahoru, což je 14% mitigace versus 11%, to už je samozřejmě docela znát. Tohle vůbec není jako špatný, ale musíme mít trošičku štěstí na ten Weaver's Will, no. A mě je zase dobrý, že když budu používat ty poušny, tak se bude aplikovat dvojnásobek toho bonusu, který tam na tom opasku je, ono se to nezdá, ale ono to taky může být docela dobrý, protože mi to bude zvyšovat ještě víc ten armor. Já to teda asi nevydrží moc dlouho, ale... Potřeboval bych použít vlastně lahvičku, že jo, asi. Jo, 545 armor ve chvíli, kdy použiju lahvičku. Takže docela solidní navýšení právě toho armoru. Asi to může být něco, co mi ještě zachrání půdu. Takže jako když tam fakt bude dobrý to vývrstvěl očarování, tak to může být docela zajímavý opasek. Ta mana je fakt problém teda, no. Teďka už je to víceméně jedno, že mám 150 many, protože se doplňuje fakt tak pomalu.
to není úplně ideální, tak aspoň je to pro mě šance, jak si doplnit svoji vlastní manu tady v podobě nápoje nějakýho. Tak, držte mi palce. Tyjo, 27 health, to je dobrý. Hybridní životy jsou hodně dobrý. Protože to si vemte, že už teď je to rozdíl 50 životů. Tohle už je docela good, takže když tam se naroluje ještě mnohem víc, tak to bude hodně silné. Tady budu muset využít teda Quiver. Já ho nedám. Teď piju jak po závod teďka lahvičky. Ne. Kousíček, no uf. To bylo teda o milimetr zase, uf. Uf, tak tohle teda bylo hodně nebezpečný. Tak, Zerika už známe. Uf. The Scalebane were never meant to be common thugs. The Scalebane use these to stage ambushes on people and trade their hands. Tak, dobrý je, že Zerik na sebe přiláká trošičku i tu pozornost, takže mám čas se vypořádat s těma všema nepřátelema trošku jiným způsobem. Díky za Zerika. A tady vlastně nemusíme jít dál, že jo. Můžu jít rovnou směr město. Nevím, jestli jdu správně. Nejdu, že jo, tady se vracím. Ti čoklové mají hrozně moc životů, ty. Já nevím, jestli teda životy nebo armor, ale každopádně na to, že jsou to obyč creepy, tak mi trvá poměrně dlouho je zabít teda. A je to docela nepříjemný. Oproti tomu, když to tady srovnáte s těma banditama, tak ti jsou oproti tomu jak nic. Zajímavé. Nepoužila ta lahvička, když tady byla. Vlastně čoklové, no. Ty mi jako působí největší potíže, bych řekl zatím. Ty vlci. A nemám manu. Zeriku, zabij to. Kdy mana. Já čím dál tím víc mi skutečně jako chybí nějaký systém, který by vám tu manu fakt doplňoval, no. Chce se mi tam jít, no, můžeme, no. Jo, nějaký systém, který by vám doplňoval manu, ať už nějaký mana orby, nebo čistě lahvička. Něco prostě, co by vám tu manu doplňovalo, protože to tady vnímám jako úplně stejně jako v Diablo 4 problém u některých charakterů, který nemají jak tu resource doplňovat. No, že jako na první pohled se to nezdá jako problém, ale když se tomu potom nevěnujete, tak to není úplně ideální, že pak vlastně rozbijete ten balans toho charakteru, že ten damage je celkem takový jako řekněme OK. Ale to, že nemáte jak doplnit tu manu, je problém kvůli tomu, že vás to vlastně donutí se takhle zastavit. Jo? A ti hráči, nebo my hráči, chceme samozřejmě, aby ten gameplay byl co nejplynulejší. A když ve hře není žádná další dodatečná jako mechanika, která, oh god damn it, která by vám umožňovala právě tu manu doplnit,
tak je to potom hrozně nepříjemný. Je to strašně znát. Jo, nemusí to být jako nějaký vysloveně silný nebo vysloveně jako OP očarování nebo něco. Ale bylo by fajn, kdyby tam něco takového existovalo, protože třeba pak to můžeme srovnat třeba k tomu Diablo 4 Barbar, že jo, když nabírá Fury, nebo Druid, že jo, ten Spirit, tak ta generování toho source je strašně bolestivý proces a ve chvíli, kdy vám ten resource dojde a vy nemáte možnost, jak ho nabrat, tak vás vlastně ta hra v úvozovkách donutí k tomu, abyste se úplně zastavili v tom progresu. A to není správně. Hra by vždycky měla být koncipovaná tak, aby vám nabídla prostě plynulejší zážitek. Increased poison damage. Tak to je špatně. Tier 1. Tier 3 health, jako je fajn. Ale tohle asi nebude úplně opasek, který bych používal potom do budoucna. Ten Weaver's Will tam zní zajímavě, ale... Bylo by super, kdyby to tam narolovalo životy a manu. Jo, hybridní životy a třeba i hybridní manu. To by bylo úplně OP, to by bylo super. Ale bohužel, no, jako... Jenom kvůli tomuhle tomu switchnout ten build na poison si myslím, že je blbost. Navíc poison, že jo, je dotka a... Pro mě je problém, že já se snažím ten build stavět na critical a... damage overtime nemůže critnout. Nemůže teda critical strike. That is problem. Jinak kdybych využíval čistě jako fyzický damage jenom samotný, tak ta možnost to switchnout na dotku teoreticky ještě je, museli by se asi překopat ty skilly, ale určitě jsem tam viděl, že jo, ten multishot to tam má, Flare si myslím, že to tam má taky, a Quiver, jestli se nepletu, tak je tam něco jako poison penetrace, takže myslím si, že na ten poison to předělat teoreticky můžete. Akorát byste to nestavěli na ten crit, což je jednodušší ve výsledku, ale záleží pak na to, jestli vám ta dotka vyhovuje, no, damage overtime, jestli je to něco, co vám vyhovuje jako herní styl, protože ne každému to vyhovuje, když ten damage dáváte vlastně jako dodatečně. Jo, že vlastně ta první porce toho damage je vlastně minimální a pak trvá třeba 5 vteřin, než dáte zbytek toho damage. Co je ale zase pravda je, že v drtí většině případů ta dotka je mnohem silnější než standardní damage, ale jak říkám, trvá to nějakou dobu. Ale samozřejmě critical je v drtivé většině případů mnohem silnější než ta dotka, protože se staví hůř, že jo, takže je to celkem jako logický krok potom. Blablabla. Kecáme, tak. Řekneme, co tady máme. Increase damage per arrow with multishot. Oh shit, to je dobrý. Přijdu o ten crit, to je trošku škoda, ale tenhle armor je hodně dobrý. Physical resist, elemental resist. Wow, a mana. To je úplně všechno. Všechno, co si přeju, tak tam je, bohužel, a ono je to tier 4 dokonce, takže to ani nemůžu moc vylepšit. Mana tier 5 dokonce, takže taky nic. Physical resist a elemental resist vylepšit akorát můžu. Wow. Tak pro mě bude asi důležitější, já to dokonce nemůžu vylepšit ani ve Forge, protože na to nemám level. Tak to je hodně velký lol.
A tím pádem bude silný jenom ten multishot. Ale to mi nevadí. 2200 versus 18400 damage navíc. 1400, 2400, no nezmění to vlastně ten basic damage toho flary. Což je fajn. Jenom to navýší damage toho multishotu, který je pro mě ale ve výsledku vlastně důležitější. Takže si říkám why not, tím pádem tohle můžu rozdělat, protože tohle to je pro mě v tuhle chvíli godly item jako. Tohle šetr. Tyjo, multishot. Jo, to je ten glancing blow, který nepotřebuju. Tohle je dobrý. Health regenerace, necroresist. No. Necrorest by potřeboval za něco vyměnit asi. Shatter, increased health. Lightning resist. Já nemám jak to tady ale udělat, co? Tohle je docela dobrý, další 3% a 19 health. To je docela dobrý. Necropoison. Vidíme. Počkáme teda, až se dodělá ten Weaver's Will a podle toho potom se rozhodnu, co s tím. Tady jenom mrknem, co ještě ty další předměty. Tohle. Critical Strike Avoidance. Tady asi nic. Freeze, Stun Avoidance, Health, Critical Strike Avoidance. Taky. Tohle nic, tohle můžeme prodat. Tak, takže tohle prodáme. Tak. A teď teda... Tohle dává jako smysl, kdybych sundal... jednu vitalitu. A tady dvě vitality. Tak sundám sice nekro, ale to by mi nemuselo úplně vadit. Když dám tohle, protože já nekro mám případně tady na tom klobouku právě. Ale musel bych přemýšlet i nad tímhle. 5% increased mana. Kolik přijdu mana, když to sundám? No moc ne, tak to je v pohodě. Poison resisty se jako dá najít podle mě někde ještě jinde. To by mohlo být v pohodě. Tady je důležitý, že tam je multishot a increased bow damage. Pozor na to, jo. Myslet na to, že tam je i increased bow damage. Ale na idolech teda já bych musel zkusit najít, ježiš, kde je ta bedna, tady. Na idolech bych musel zkusit najít něco jinýho teda. Void resisty, healing effectiveness. Poison resist, stun chance, necro resist. Tak jako může být ve výsledku, proč ne? Healing effectiveness je mi k ničemu, takže spíš stun chance. Že tam aspoň nějaká šance na stun bude, takže lepší než drátem do oka, jak se říká. Jinak asi nic zvláštního. Tak, levelovací itemy, hele, tady máme necroresist. Attunement, no to je přesně ale to, co vlastně nepotřebuju, že jo, 10% mana regen. Jo, to je na dotku, ale damage over time, aha. Tak to ne, tak to nechcu. Uniky tady žádný nemám, set žádný nemám.
A ve Forge tady mám teda připravený tyhle věci. To je tak strašně k ničemu. Jako musel bych hrát Poison Build s tímhletím. Ale vlastně to taky nedává smysl, že jo? Vždyť jo? Protože tady je Increased Poison Damage, ale Poison je vlastně dotka, že jo? Ve výsledku. A tím pádem těch 7% Critical Strike chance vám k ničemu. Jako je tam těch 20% Increased Bow Attack Speed, takže i tak si myslím, že to je dost dobrý, ale stejně byste s tím hráli byste s tím Poison Build. Bow Physical 20 Health on Kill, to je minimálně jako mnohem lepší třeba tohle. No, protože ten bow, protože tady je to hybridní, že jo, rychlost. Kdežto tady je to přímo jenom Bow Attack Speed. Právě taky jako vůbec nevypadá blbě. Akorát bych tam musel mít... to je blbý, ale no. A zkusím se podívat, co to mi to tam nabídne. Teďka je přesně ta doba, kdy bych měl pokukovat už právě po nějakých exaltech, po nějakých předmětech. Tím, že jsem to sem dřív jenom tak naházel, nevěnoval jsem tomu pozornost, tak teďka to musím prostě hold projít. Wow, tohle je dobrý look. Škoda, že lightning damage a dotka ještě navíc. Pěkně pitomý. Tohle asi nemá smysl nechávat, tohle můžu ve Forge rozdělat rovnou. Throwing attack speed, elemental resist, lightning resist. Provrhač je dobrý. Tam necháme. Poison damage zase 80% increased physical damage. Oh shit. A elemental resist. Na tom jo. Zajímavé. Jako se mi honí hlavou teďka strašná hromada věcí, jo, nad kterými musím teďka uvažovat, přemýšlet. Tohle teda rozděláme. Teď přemýšlím, jak vylepšit tyhle věci. Tohle bych musel přerolovat, protože inteligence je mi k ničemu. Mana regenerace není vůbec špatná. Přemýšlím, jestli tu stun avoidance potřebuju nebo ne. Co kdyby tam bylo critical strike avoidance nebo resisty nějaký. To by bylo ve výsledku lepší. Physical damage už vylepšit nemůžu, to je exalt, to je jasný. Mana regeneraci můžu vylepšit. Ale tohle bych potřeboval teda přerolovat. Cold resisty, to není úplně blbý. Takže kdybych teďka vylepšil... Díváme se, co by tam mohlo ještě bejt. Můžu tam dát klidně i elemental resist, další resisty, životy tam můžu dát. Ty životy by nebyly špatný asi. Spíš se podívat. Když bych to nechal takhle. Critical strike chance, no to bych přišel, to je škoda. To vypadá, že už nepůjdu na ten critical, no. Všechno mě to tlačí právě mimo ten critical. Asi se hold nedá svítit, no. Teď teda... Tohle to je tier 3, jo, ok. Co tady může být na prefixu? Shred, Bow Elemental, ne. Level. Na to nemám affixy, shardy na to nemám. Crit chance with flurry. Asi ani ne. Shred armor by nebyl úplně špatný. Uh,
Nebo klasika, že jo? Mana nebo vitalita, no. Já když to nechám... Tady je increased mana, tak tu manu bych tam asi musel nějak dostat. Tady je co? Bow attack speed na implicitu, tady je ale increased bow damage. Ten implicit je problém, že ten attack speed udělá problém, že jo? Teď je to 2500 a půjdu o stovku dolů kvůli té rychlosti a kvůli tomu damage. To je blbý, to si nemůžu dovolit. Špatný implicit, no. Škoda. To je škoda. Takhle. A teď teda co na bow? Physical damage už vylepšit moc nemůžu. Jako můžu dát ten physical, bow physical damage je jasný, že potřebuju. Tier 5, tier 6, takže tady můžu co... Ale stejně bych tam musel nejdřív přidat nějaký. Tratit za to Discovery mi připadá blbý, protože to je fakt náhodný. Chance to shock, slow stun. Potřebuju z toho něco, jako ve výsledku moc ne, ale... Slow nebo stun, spíš stun. Stun je asi nejlepší. Já když ho tam přidám... Jo, může být jenom na týru 1, to mi bohatě stačí, protože chci, aby tam byla aspoň ta šance. A teď jenom všechno vrhnu do toho bow physical damage. Ha, goddammit, já nemám level. Ale nesežralo mi to forging potenciál, tak to vypadá zajímavě. Je tam teda bleed, no, tak jako, co se dá dělat. Ale třeba to fakt bude lepší, no, 2500 a teďka 2600, 1300 na tom, to je zhruba stejný, 20 health on kill, to je právě i to, co mě tam zajímá. Je pravda, že tady vlastně je bow fire, že jo, takže ten fire mi neudělá nic moc, kdežto tady je physical damage, který je pro mě mnohem důležitější. To možná bude ten rozdíl. Takže takhle. Přemýšlím, jestli mám šanci tohleto nějak výrazně ještě vylepšit. Protože tohle vylepšovat pro mě nemá smysl. Physical damage by byl fajn. Jediná šance by byla, kdyby se mi podařilo tohle přerolovat. A teď je to breaknutý, no. Škoda. Jako vylepšilo to i ten physical damage, což je fajn, ale bohužel to tam narolovalo teda increased cold damage, no. Takže teoreticky bych musel zkusit přerolovat i tohle. Nice, tohle je hodně dobrý. A teď je to vlastně super bow pro cold charaktery. Teď kdybych využíval jako cold, tak by to bylo super. Nevím, co tam ještě můžu teda dát, jestli vůbec to má jako smysl. Health on kill by měl asi reálnou šanci na úspěch. Že může dát člověk tohle. No a jako tohle je nakonec ještě dobrý look. 1300, no jako není lepší než to, co mám. Ale nechám ho tady jako leveling, protože tenhle look, když použije potom lučišník s cold skillama, tak to bude hodně silný. No a teď už mi teda zbývá podívat se jenom tady na rezisty a další věci, co mi chybí, a vylepšit tohle. Nemyslím si, že nutně potřebuju vylepšovat jakýkoliv rezistence. Physical mám capnutej a zbytek je, řekněme, OK-ish. Takže já když teďka vylepším stávající věci, které na tom jsou, mi to bude bohatě stačit. Takže bych bylo dobrý, kdybych tam dal health. Přemýšlím, jestli má cenu tam dávat něco jiného. Critical strike avoidance, no. Spíš ty životy asi.
Jo. Takhle. Takhle. Rovnou tier 2, super. A teď teda vylepšit spíš tohle. Protože tady je ten kritikál, že jo? Když se podaří kritikál a zvednu to něco dalšího, tak to bude jenom plus. 58. Spíš možná... stejně nemůžu vylepšit. Ale teď je z toho docela dobrý prstýnek. 29% mana regenerace, elemental rezistence. Ty životy, no, samozřejmě bych chtěli vylepšit, ale rozhodně je to teda lepší než... než to, co mám. Tak a tohle si samozřejmě teďka nechám a pak to vyměním, až se dokončí ten Weaver's Will. Ten je ještě na čtyřech těch levelech. No, takže tady teda první nějaká řada zase dalších věcí. Teď nevím, kudy zase mám jít, sakra. Tady lower, to myslím bylo tady. Jo, to je tady. A uvidíme, jak to bude vypadat teďka s tou manou, no. Když je tam ta mana regenerace, jak by to mohlo snad trochu pomoct. Necháme se překvapit. No, je to znát. Je to fakt znát. Třeba o nějakou tu třetinu rychlejší doplňování je opravdu docela jako znatelný bonus. Samozřejmě, když těch nepřátel je tady až přes příliš, tak je blbý, že to zkrátka jako nebude stačit, ale to nebude stačit v podstatě asi nikdy, si myslím. Ale je to vidět, že to je fakt rychlejší. Není to ještě úplně to pravý ořechový, ale je to jako o dost lepší. A kolik jich tady ještě je před sebe? Aha. Dream Nation. Jo. Dreamed Horn jsem našel v offlineu. Už jsem zkoušel hnedka nějak na začátku něco. Tak jsem ho právě našel ještě před koncem prvního aktu, že jsem ho našel v podstatě jako hned. A Weaver's Will teda co? Poison damage to přidalo zase. Tier 4, nevím, jestli to bylo tier 3 nebo 4 teďka. Ty cold resistance jsou fakt slabý, ale to je blbý. No už teď vím, že to používat nebudu, jako jo, to je jasný, ale... Šmada regenerace životů. To je příjemný jak prášky. Vidíte stun? Haha, stun mi pomohl, neudělala nic. Mana, increased mana, to by bylo právě něco, co bych chtěl, anebo mana, increased mana regen. Hybridní mana. A net to tam nahodíme. No možná je to teďka tím, že nemám ten kritikál. Že ho nedávám tak často, tak se mi zdá, že mi to třeba trvá díl je zabít. Ale se jako
Spousta šampionů, no. Tady taky. Takže je jako rozdíl mezi běžnýma creepama tam jako úplně nepoznám v tomhletom damage. Ten multishot má docela dobrý damage. Tam je to jako vidět, že v těch situacích fakt jako má zásadní vliv na to, jak to rychle zabíjím. Že potom do budoucna teda bude důležitá i rychlost útoku, protože vlastně čím rychleji ta flery vysype ty šípy, tak tím rychleji samozřejmě vysypu ten multishot, který dá ten větší damage, ale problém je právě s tou manou, že jo, když na to není mana, se to bude asi dělat dost blbě. More health ještě na něco. Jaj. Tak, dodge rating, OK. Může být. No jak říkám, no, on ten critical je vidět, že je fakt z dlouhodobého hlediska je vlastně silnější build, ale hrozně době se sbírá. To pak časem, to pokud bych šel do monolitu nějak na deal s tímhletím charakterem, tak tam potom, když máte ty možnosti, že jo, nabrat ty exalty, tak si myslím, že se to potom switchne časem, ale otázka, jestli máte ty možnosti. Já je v tuhle chvíli nemám, takže mít jenom ten basic damage, řekněme, vyšší díky těm affixům, tak je pro mě teďka vlastně dostačující. A jediný co, tak prostě chybí mana, no. A jako úplně přímě teda nevím, jak to jako vyřešit, jo, protože tý regenerace bych musel mít jako další hromadu navíc a to úplně nevím, jestli je reálný. Potřeboval bych ještě tak aspoň, ježišmarja, potřeboval bych ještě aspoň tak 100% navíc. A to asi není zrovna, to zrovna asi jako není úplně reálný nabrat 100%. Tak zaplať pánbu, že mě to teda teďka už konečně i léčí za ten kill. Že mám trošičku lepší ten leech a když dotuji ho, tak právě i to zabití mě tam trošičku víc vyléčí, takže těch 800 životů v tuhle tu chvíli je trošičku příjemnějších už. Slyšel se někdo směje, ale vypadalo to jako ta slepice, že se směje. Tak, předposlední Weaver's Will. Vidíme teda k čemu nakonec ten opasek bude, no, jestli vůbec k něčemu. Jestli vůbec k něčemu. Tak, to poslední Weaver's Will. Tak, jasně. Tak, mrkneme na to. Poison damage, cold resistance teda na 12, takže to tam přidalo ještě poison damage a cold resisty. Takže ty cold resisty jsou tier 2. Poison damage tier 3. Jako levelovací item to asi není úplně špatný, si myslím. Ale zkrátka není to tak dobrý, jako mám tohle, no. Ale jak říkám, levelovací item to zase může klidně být, si myslím, úplně v pohodě. Tak tohle šetr.
Tohle taky. Chtělo by to nabrat tu dexteritu z něčeho ještě. Jsi trochu podceňoval tu dexteritu, že jsem ji nikde aktivně nezbíral. Teď je vidět vlastně, že ta dexterita by mi přidala poměrně dost věcí. Hle, Exalt. Výborně. Zrovna jsem mluvil teďka před chvílí o tom. O tom, že už je ta chvíle, kdy se to začne překlápět. Chance to chill. Dobře. Tak to není zrovna něco, co bych chtěl. A už se to teda překlopilo do toho exaltu, no. Tak, jasně. Jo, už tu situaci mám připravenou. S tím Dark Quiverem, tak je to dobrý. Tak je to dobrý. Takže vlastně nahodím Dark Quiver, nahodím Halo of Arrows a jsem připravený na ten boj. A many mám ještě poměrně to pak dost. Teď jsem sebral další manu díky tomu, že jo. Díky tomu opasku. Jako ty 200 many je tak akorát, to vnímám, že je takový celkem rozumný množství a jenom by to chtělo tu regeneraci, no, trošičku lepší právě. Jinak to docela jde. No, je vidět, že ta regenerace je ještě maličko pozadu, ne o moc, že by to chtělo třeba takových 20-30% navrch, což mi tak připadá právě, že by mohl být nějaký ten exalt. Takže by to i pak mohlo vycházet. No a tady konečně teda doděláno. A teď teda potom ještě ten multishot. Increase detonating arrow explosion area. Increase hail of arrows area. Takže dokonce to má vliv i na tyhle věci. Tak, tady je teďka ten obchodník. Já jsem úplně zapomněl, že jo. Jo, tady mě vlastně nalákají. Vyřešíme tohle. Oh shit. Měli, jak jsou silní. Štěstí trošičku. Wanda, 30 many. Area of skills, ok. Jsem teda vyřešil, ne, nechoď dovnitř. Ale tady je potom ten obchodník, že jo, skrytej tom sklepení, který mi nabídne goldy. A já jsem tam dvakrát jsem tam vzal 20 tisíc. A mě by právě, a už jsem tam zmiňoval, že mě by právě zajímalo, jestli vám dá těch 80. Takže zkusím být tentokrát greedy. A zkusím, jestli mi dá skutečně 80. Co tam schválně bude za interakci s ním, no, právě. Ne, že bych těch 80 nutně potřeboval, jako jo, bylo by to fajn, to se ne, že ne, ale to mě nutně je nepotřebuju. Takže schválně ho zkusím obrat o 80 tisíc. Vidíme, co to udělá. Tak, no, tak hra to se mnou myslí dobře, že mi dělá tyhle ty mana pauzy. Mana pauzy na to, abych se napojil. Jestli mám čas aspoň napít. Tohle by
vyšlo tak tak teda, no. No, tady ho máme. What brings you here? Be my guest. Ne, tak schválně, jo. I've got half in my mind to throw you out of my shop, that's absurd price, my apologies, I didn't mean to offend. Co pade? Close, but barely make a profit on that. I'm running on charity either here. Jo, takže stejně se proklikáte na těch 20k. Když si řeknete o 80, což nechce, to je zdaleka, jste se zbláznili. Řeknete pade, blížíte se tomu, co chce. Ale stejně teďka máte možnost říct jenom o 80 a to on prostě nevezme. Takže podle mě těch 20 tisíc je rozumný. Což je tady rozumný. Já teď jenom přemýšlím, jestli tady chci něco prodávat. Spíš bych asi nakoupil. Má na to ne, na Shatter, Wild Channeling. Tohle můžu prodat. Throw damage. Taky můžeme prodat. Area skills, to si necháme na šetr. A koupíme runo. Runos. Já prostě furt nemám ten amulet, to je úplně šílený. Jak je možný, že doteďka nemám amulet? Co já potřebuju? Increased physical damage a nějaký resisty mám kepnutý, takže já můžu vzít teďka tohle. Tam je i mana regenerace. Neuvěřitelný. Dave kupuje, tady od překupníka, kupuje amulet, který si tady na 55. levelu teprve předělá. To je fakt tipný, no. No, není tady moc toho, že jo, potenciálu, tak musím být opatrnej, no. Physical damage. Rezistence. Jak jsme na tom s rezistama? Physical res bych tam měl dát asi teda. Physical rezistence bych tam asi měl přidat teda. Tohle. Physical res. On to sežralo potenciál veškerý, to je škoda. Trošku jsem to tušil, ale to se holt nedá nic dělat. Ten rozdíl je teďka teda 2.6 versus 2.8, no, co se damage týče. A tak jako není to úplně špatný amulet. Ten fist teda není úplně kepnutý, ale není zase úplně tak špatný. Přemýšlím do budoucna potom, jestli nevyměnit ještě tohleto, no. Tady je akorát bow attack speed. A 100% critical strike chance with third strike taky není něco, co by mě teďka úplně tak zajímalo. Můžu to předělat právě víc na damage, takže kdybych tady našel nějaký prsten, který by mi vysloveně pomohl se zbytkem těch elementů třeba. Že mám ten shift, který mě léčí, pro boha. To je taková klika. Ale kdybych tam našel právě něco, co mi ještě dodělá ty fyzický rezistence a elementální rezistence. Což by vlastně vyřešil... To by vyřešil úplně jednoduše implicit, protože na implicitu vy můžete mít, tady třeba vidíte, elemental rezistence. To mi nedá pokoj, prostě nemůžu chvilku dát pokoj. Když tady svým divákům chci něco ukázat, tady vy na implicitu můžete mít klidně až 18% elemental resist. Takže když vezmete tohle, tak bych měl pokrytý elementy. A pak by mi stačilo, aby na tom byl physical resist a cokoliv dalšího. Takže jako pro mě vlastně tohleto nahradit je relativně snadný a mohl bych na affixech dát co nejvíc movement speedu, kdyby tam bylo. A nějaký damage standardní. No, tenhle ten boj teda vůbec nebude hezký dole.
Tam za mnou poběží, že jo. Poběží furt dokola, bude se tam furt entonancovat. Tak, nahodíme teda tohle a uvidíme. Tak, došla mana. Jak překvapivé, že? Au. Byla trochu kliká. Tak, chceš si zatancovat, tak si zatancujem. Vedle. Je dobrý, že já můžu opravdu tím shiftem, tak já se zbavím i těch ailmentů, takže když mi dává ten poison, tak je to vlastně v pohodě. Ale jako překvapivě docela jednoduchý boj, když jsem už vlastně věděl, o co jde, že jo, takže kdybych do toho šel na blind a nevěděl, tak bych měl si docela co dělat. Ale tím, že jsem to měl už připravený vlastně dopředu, tu situaci, tak jsem tak nějak věděl, co a jak. A ten shift je teda k nezaplacení. To je až neuvěřitelný, jak moc to udělá pro mě práci, protože na tom shiftu nejenom, že mě to léčí, ale samozřejmě traverzal, že se pak přesunuju, ale co je pro mě důležité, je, že to fakt jako zruší ty ailmenty. Jasně, to je jeden úkol. Druhý úkol. Tak a teďka jsem říkal šance na physical shred, to spíš možná critical strike chance, no to je taky takový pitomý, co, když nejdu na ten crit, tak právě přemýšlím, jestli to ještě vlastně nezrušit, nepředělat to. To znamená, že bych dal třeba tady víc arrow, anebo bych dal něco jiného. Co dělá ten shadow? Shadow will repeat one skill you use before vanishing. Shadows can repeat flask, shadow cascade, shurikeny. Tak to je úplně k ničemu, to je blbý. Damage overtime je ale taky k ničemu. Ale mental damage nepotřebuju, tady je jedině slow. Knockback je taky taková kravina. No to je prostě přes balistu, mi to připadá taky blbý. Multishot, no jedině ten physical shred teda víc dávat, no. Já to dám do toho shredu, to ještě 3 bodíky, jeden bod mi teda zůstane. Tam je to asi jedno, do čeho to dám, no, tak já to dám do té šance na kryt, i když to není tak dobrý, jak bych asi potřeboval. Ale tak, co se dá dělat. Tak. Takže tady máme teda další. Tady máme další. A je dokonce s legendary potenciálem. Fire spell, spellfire damage, increased fire damage 150%. Inflict spreading flames on hit. On hit, to je trošku divný. 2 projectily for fireball, no tak to je asi úplně jasný. Je jasný, že tohle použijete pro fireball build a ještě navíc to má legendární potenciál, takže když se vám tam podaří nacpat další spell damage, tak je to asi docela drsný teda, no. To teda je drsný. Health regenerace. Přemýšlím si něco rozdělat, tady je mana, armor, může být. Taky a
All Resistivile Channeling, no, tak to asi. Asi pro mě není tak atraktivní. Tak. To bychom měli. A já si otevřu aspoň tu observatoř. Return to Harton. Já se pak musím ještě koukám vrátit k Hartonovi. A Science of Merchants, to už jsem ale udělal, ne? Bo to bude v té další lokaci asi spíš. Jo, to bude až tady v oáze. Ale ještě se vrátit k Soretce, takže tady nějaký favory jsem během té doby jako nazbíral, takže tady asi nějaký favory mít i dokonce budu. 21 000 mám k dispozici. Mám teda pátý level už, chance for double rewards from monolith ecos, takže mám už i pro monolity nějaký bonusy, což je fajn. Teď teda najít tady něco, co by mi pomohlo. Přemýšlím, Exalted Ring. To není blbý zrovna. By se hodil. Potřebuju určitě věci, které nejsou podmínkové. Takový ty věci jako tady je, že Condition a nebo Arena a tak dál. To jsou věci, které asi úplně ne. Idoly by nebyly možná špatný. Idoly by možná nebyly úplně blbý. Exalted Belt. Opasek lepší by taky nebyl úplně marnej. Ne. Taky ne. Unique Bow. Scepter, Arena 4 level, Monolith. Unique Bow dvakrát, to je úplně stejný. Tak já to vezmu. Když je tam podmínka v Monolithu, ale tak to se nedá nic dělat. Teď teda nevím, jestli mi to protočí všechno, nebo...